No, a my jsme pěkně v pěkný šlamastice. Pěkně v háji. A po tady nějakých velkých bitvách proti lesním elfům, já myslím, že jsem nic neodhrál od té doby, co jsme to hráli naposled, tak to tak nějak asi přímo navazuje, tak jsme se tady pokoušeli přesunout, nebo se pokoušíme přesunout dolů s Gromem, podsuchaným Gromem trochu, protože Durtu se zde rozhodl, že mi bude oblíhat Carcassonne, což je od něj strašně moc pěkný. A jako Carcassonne má posádku solidní, ale neubrání se tomu, takže bude potřebovat pomoc a proto tam jedeme s Gromem. Tady je další jeho armáda, která se pochodovým dostane až sem. My se s Gromem dostaneme, tady je řeka, takže k té řece pravděpodobně, takže on tam dojede dřív příští kolo. Je to OK. No, takže to je jedna prekérní situace, druhá prekérní situace, že tahle armáda to nás asi neohrozí tady vůči. Protože tady je posádka dobrá. Zraněná. Ej, horší jsou ty hrdinové, kteří nás můžou podsuchat. No, to je ta lepší část. Jo? Pěkně v háji, ale to je ta lepší část. A horší část nastává zde. A v té horší části se nachází tady skřípal, který bude za chvilku mrtev pravděpodobně. Protože je tu strašně přespáno. 1, 2, 3, 4. S těma asi se nejsme ve válce, ale co není, může být. Tady máme naši Ježibabu, na kterou se nedá kliknout, protože prostě Creative Assembly není schopno udělat, nebo Sega? Sega to vyvíjí, že jo? Creative Assembly to vyvíjí a Sega to vydává. Creative Assembly není schopný udělat hitbox. No. Pořádně, no nic. Já už teďka vím, protože jsem to zkoušel a doufal, že bychom se tomu mohli vyhnout a vypadá to, že se tomu nevyhneme. Já už teďka vím, že tahle armáda se přesune sem v pochodovém postavení a tahle armáda zautočí na mě a obě na mě zautočí. A šance to nejsou nějak ideální. Nazdar GGD. Pí. Takže jediná moje možnost je vyhrát. Tady. Já nemám ani blokovat armádu. Kdybych měl aspoň blokovat armádu, tak tohle můžu držet, což je smůla. Na něho zautočíme, zkusíme nějaký ty šermíře asi třeba zranit útok na jednotky. Aha, 28% šance. Tak zkusíme tohodle, neúspěch, ano. Já jsem to totiž dvakrát zkoušel, jestli náhodou on se... Jestli on neudělá něco jiného, podobně jak to bylo tady se Skavenama, kteří... A mě jednou zautočili, jednou nezautočili, jednou zautočili, jak jsem si říkal, no tak třeba to bude podobný, ale každý kolo, který jsem odklikl, tak na mě zautočil, takže předpokládám, že to bude furt. S tím teda, že já tady ještě teda chci udělat tebe, tak jsme měli nějaký peníze, no a my máme ještě tu nevýhodu, že jsme v pochodovém postavení, takže to bude strašně blbý. Já hlavně nemůžu ani ustoupit. A ta armáda bude vyhlezena, když prohrajeme. Takže jo, počkej, já tady mám ještě tohle joudu. Ten může blokovat? Ten může blokovat. Jo, jenže tam se nedostane. Tak sem. Oni se přesunou možná pravděpodobně taky sem. Tak uvidíme, jestli se stane to samé, co se stalo už třikrát. Pravděpodobně ano. Jaké to překvapení. Obě armády na mě zautočily. Obě armády jsou naprosto v perfektním stavu. Dokonce vylevlovaná tady ta. Já jsem v nedobrým stavu. Vák taky není v nějakým extra dobrým stavu. A není ani vylevlovaný. Takže to je taky paráda. A jo. Automaticky. To by dopadlo blbě. Tak jdeme vybojovat bitvu. Nic jiného nám asi nezbývá. Nic jiného nám asi nezbývá. Vlevo les, vpravo uprostřed kopec. To je dobrý. OK. Jo, oni nám jdou dozad. Počkej, OK. A posily nám... Takže můžeme zmasakrovat prvé jednu armádu a pak druhou.
To by teoreticky byla šance. Na to jsem nepomyslel, že to doslova vezme. Že mi to doslova půjde dozad ta armáda. Na té velké strategické mapě to šlo taky dozad, že jo? Ale občas to není úplně tak nějak... Občas to nekoresponduje. Ale při těle z těch zásadních asi situacích, jako jo, no. V těch momentech, kdy vyloženě vám ta armáda jde dozad, tak... Tak ano. Černý orky pravděpodobně nechám dozadu. Ty by neměly být jako úplně nějaká frontová zase linie, si říkám. Nebo neměly by nějak frontově tady bojovat. Begins. Já tady rovnou teoreticky můžu nastavit tyhle sty a můžou rovnou do nich střílet. Ready, boss. My pojedeme s váma sem. A to je asi všechno, ne? Nebo koho tady ještě máme? Nikoho tady už nemáme. Výborně. Ano a vák teoreticky by se mohl přesunout sem a zbrzdit tuhle armádu, co nejvíc to půjde. S tím, že tahle se pak otočí a půjde lesem a zautočí tady z toho kopce dolů. Sem ideálně. Samozřejmě to bude úplně jinak, než si myslím, ale... Budíš. Hned tam mě sešle kouzlo. Ne, já mám Kainův meč. Ty vogo, OK. Jsem na to zapomněl, že my máme Kainův meč. Počkej, to musíme nějak způsobit, protože to by nešlo. To je jízda, vyběžte na tyhle ty šmejdy, ty jsi tam teda hodil Kainův meč, střelci, palte na ty jejich střelce, všechno soustřeďte na tu jednu jednotku. Vy byste se mohli přesunout sem. Co kdyby ten vůz zajel do nich a pak odjel? To nejde, OK. Ahoj, jedle, vítej. Tak. A tohle ještě můžeme použít. Zdecimujeme kompletně tu jednu jednotku. Ona už je v podstatě neovladatelná teďka. Tak, nám sem bude přicházet teda ten vák. Jak to, že máme informace o těch jednotkách? To je zvláštní. Teoreticky bychom asi neměli být, ne? Mít úplně informace. Jako o něčem víme, ale že bychom je neměli vidět. Možná tihle, že jako vidí. Nevím. Jak se daří? Myslíš ve hře nebo v životě? Tak. Vyutočte na ty orly, nebo co to je za šmejdy, tak. On mi zautočil tady na tyhle. A nemůžu ho označit? Ty jejich hitboxy mě fascinují. Má něco na obranu, rychlost, vitalita. Aspoň něco, tak. A trolové nám zaběhnout tady do tělen z těch jednotek. Výbordelně. Tak.
Tady máme černý orky, ty by se mohly přesunout teoreticky semhle. Tak. To je hezký. Ve hře život je nuda. Ve hře blbě. Tak. Dobrá. Vy běžete nebo co děláte? Hejte. Vy táhněte dopryč, sakra. Úplně. Vy tady zmasakruje všechny ty gobliny. To není dobrý. Problém je, že my jsme unavený, no. To je jako tahle armáda je zrovna taky unavená, oni měli totiž to pochodové postavení, takže to je pro nás relativně pozitivní. Jako jenom relativně, protože Ivák je unavený. Tohle levý křídlo, proč oni neútočej? A orčím mistrem světa v hodu elfem do dálky se stává tenhle bodec. Yikes. Do prčic, oni je stahujou a na tu pěchotu mi nalítá. Hele, všem třem jsem zadal, aby útočili na tyhle střelce a stojí tady. Tyhle, už mi to začíná zase bavit. Vy se přestaňte tady motat zde. Peťa84, vítej, díky za follow. Tebe potřebujeme dát podporu. Vám jsem zadal útočit na ty střelce, vy na to kašlete evidentně. Tady ten jejich mák pitomej. Kde mám toho druhého mýho borce? Ten je tady, ty zautoč na tohle svňáka. To je aspoň důvod si to zahrát znova. Co tohle? Asi ne. Asi nehrozí, hele. Já ani nedoženu, protože jsme unavený. To je na tom to nejsmutnější. Hrát tohle znova, tyjo, nevím. Jo, tyhle mi úplně zmasakrovali. Protože oni prostě nejsou schopni dodržovat. Utoč. Jaj. Zdrajte před těmahle. Počkej, kde máme zbytek? Jo, výborně, ty jsme sejmuli, obří orel. Obřího orla jsme sejmuli, tak to je paráda. Náš šéf může něco sesílat. Jenže on má tři obří orly. Tady je někde ten jejich boss. Tady doprčit tak. Ty vole, fakt. Sešli to, ne? Jo, jenže tři obří orlové na mým. OK. Asi ne. Vy tady stojíte, proč? A jenže oni hnedka zlítnou. Můžete pokračovat v tom útoku na ně? Co je tohle? To jsou ty. OK.
Tady to vypadá tak, že mi dojeli dozad, ano, výborně. A všichni mi elfové tam, nebo všichni elfové, všichni mi... Ne, vy máte se držet distanci, aha, vy nemáte žádný náboje, proto už na to kašlete. Mhm. Jo, jo, ahoj. Čau, Dimone. Ahoj, uši. Tak, doraž tohodle ještě. A to můžeme asi zrychlit už. Jep. To už asi můžeme zrychlit. Tak. Tak. A je to. A Hambaládo, vítej. No. To první armáda by ještě šla, ale ta druhá to už nešlo. Ten vák se nestačil ani přesunout na pozice. Takže, tím pádem Skřípalova armáda je poražena, vyhlazena. Pač byl v pochodovém ještě ke všemu. Jej. Teď nás čeká... Skřípal. Nás čeká ještě... Proč to trvá tak dlouho, sakra? To nemá trvat tak dlouho. Okay. A teď nás ještě čeká Carcassonne, obléhání v Carcassonne. Jasně, všechno mi ukradl, zraněn, jasně, všichni mrtví, s bohem. Tak, a ještě Mykainův meč. To je tady, nebo to ne? Ten si získal... Ten získal zde, dobrá, no, tak tady máme tu naši ježibábu. Ta, aspoň 1200 v plusu, no. Tak, aspoň tohle jsme zabili, což je slabá náplast. A, OK. Ten se nepřesunul. My nedojdeme ani k té řece, jak jsem si myslel, že dojdeme. Výborně, pochodový nás dostane až sem, což... Je mi velmi naprt, protože mě napadne a já v pochodovém postavení prohraju. No, jako neprohraju asi s tímhle, ale zbytečně moc ztrát. A... Chceme tady naverbovat jednotky? Než Carcassonne si raději zahrají osadníky z Catanu. Asi mu něco naverbujeme, i když to není kdo ví jaký. Není to kdo ví jaký velitel. Co já vám, pánové, chci tady asi dát... Počkej, já můžu nějaký tyhle z ty obyč, 6, 9, 7 kol, tohle to asi úplně nechci ani... Asi jsou ty prasata, počkej. Můžem tyhle prasata, ty super prasata nechci, to jsou taky ty vybuchující. Naverbujem tohle, uvidíme. Možná ještě nějaký ty gobliny. Aby se neřeklo, chom měli. I tak už budeme asi možná brzo v mínusu. Co ty můžeš udělat? Nic, protože tomu nic neuděláš. 50% blokovat armádu? Můžeme zkusit. Úspěch. Okay. Mám ti specialistu.
Nikde nic nestavíme, jedeme dál. Vypadá to na rozdrcení elfy. Ano, ano. Aspoň se Grom může snažit zemřít bez hladu. A jako jestliže nás tady budou drtit elfové zprava, elfové zleva, tak... Takový jako... Marný. Ha, výborně. Mi zautočí ještě na Carcassonne. OK. Má cenu to bojovat? A myslím, že vydrží ještě aspoň jedno kolo s oblíháním. Armáda relativně silná na straně obránců, ovšem absolutně nevytrénovaná a... To nebude mít nějaký extravalný efekt tohle. Můžeme to zkusit. Můžeme zkusit ještě prodloužit tohle trápení dneska o pár minut. Uděláme mu aspoň o něco větší možná ztráty, než by udělala automatika. A Grom pak nebude mít takovou práci s ním. Okay. Jak jsme rozmístěný, jak je on rozmístěný. Tady má letecké jednotky, věže, tady jsou stromáci a jízda. A to jsou střelecké jednotky. Ty střelecké jednotky mimochodem mají dostřel 140 mí, střelecké jednotky mají dostřel 115, takže oni mě budou ostřelovat a já s tím nic neudělám. Ano. Vypadá to, že hlavní voj jde sem. Tak zde taky se postavíme. Zde se taky postavíme, nepříteli. Co máme za kouzla? Máme nějaký kouzla? Máme dvě nějaký kouzla. Morkův pohled, magický střely a Moskobuch. Hele, nemůžeš to seslat odsaď třeba? No jako může, ale... Ne, nikam se tam nevleze. Vleze se sem, jenže to nebude moc seslat pak na ně. Dobře, otočený zády, protože evidentně jednotka se nemůže otočit čelem zad, když je na hradbách. A... Kde má ty věže? Tady má věže. No dáme ho sem, tady bude nejvíc potřeba asi. A nic. Tady taktizuju, jak kdyby to mělo nějaký smysl. Jsem mohl dát jednotku sem, aby tohle jelo. Ne, útočte na tyhle ty. A útočte na tyhle ty. A ty víš, že to nemá ani smysl útočit. Ne, kam jdete? Útočte na ně. Okay, the fuck. Nebo oni stejně jdou. To si jako dělá... Kdo bojuje na tý míra zatím? Naše jednotky odhalily skryté nepřátelé. On má ty skryté jednotky vlastně, že jo? Jestřábí oči Drakiry. Au. Se soustřeďte na ně. Oni mají... Ty vole, to je hezká obíhací věž. Tady se brání goblini, jajks.
jsem to měl možná prohodit. Vy útočte na ně. A na ně. Já to nemůžu. Ne, cíl je příliš blízko. Ok, tak nic. Ach jo. Dobrá, ale pojď sem taky. Tady mi někdo útočí na to? Jo, útočí. 75 poškození brány. Ok, to není dobrý. Tady to projedeme. A tady už jsme to... Projeli. A dur, tu jde na nás. Ach jo. Vy se postavte sem a koste tady tyhle ty. Ta jednotka je totálně zdecimovaná, ale přesto neztrácí morálku. Wow. Au. Bose tam to... Wow. Ach jo. Obyčejný jednotky mi zmasakrujou bose. Tak jo no. Už taky zmasakrovaný, ty pojď sem. Vy zkuste utočit třeba na ně, ne? Jo, pff, ty dva stromáci a orkové ani neškrábli. Neodpadla ani kůrka. A tyhle útočej... Ne? OK. Tak najednou. What? Víte co, vy zautočte tady a... Co já vím, vy pojďte sem a pojďte sem třeba. To je asi jedno. Přesto neutíkají. Přesto ani jeden z nich neuteče. Pam, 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 pam. Na. Pojďte dovnitř. Pojďte umřít statečně. Nebo ne. Statečná porážka. Půlku jsme zmasakrovali. To obsadil, on to obsadil. Všechny peníze v háji. Všechno v háji. A Grom tam, hele, vsaďte se, že Grom tam ani nedojde teďka. On tam nedojde, tím pádem... Tím pádem příští kolo tady bude obrana už, větší ještě. Ono se to tváří, že tam dojde, ale on tam nedojde. Schválně. A on mezi tím doplní. A on to mezi tím doplní do, na maximum. Okay. No one can stop Grom.
Ty vole, jsme uspěli, jsme zabili jednoho šmejda. Tak, bába zkusí zabít ještě tohle. Jo, tady jsme taky zabili šmejda. To je neskutečný, ale my je zabijíme. Obtížnost trolení všeho druhu. No, tak tady v té kampani to ten postup je jasný, že jo. Tady člověk musí zabrat co nejvíc těch. Teď už bych věděl, že jo. Ty lesní elfové na vás nezautočí prostě do té doby, dokud se nekonfederujou všichni dohromady. A pak na mě začali útočit. Válka byla vyhlášena od začátku, ale neútočí prostě. Takže jakoby ten plán téhle kampaně je jasný, dobít co nejvíc tady těch Bretonců, zabrat území a ideálně na tomhle fleku už neválčit a jít prostě na ty elfy a začít tady kosit, že jo. Což já jsem nedělal ze začátku vůbec, takže tak. Teď tady nemá posádku víc, dobrý, no, my tady zautočíme. Což je to chodec, ne? Nebo ne, velení, okej. Okay. Dostanete vy, protože jste takových slaboty. Jsme přišli o jízdu, no to je katastrofální. Tak dobrá, 6000 peněz. To obsadíme, všechno je tam vymlácený, takže to můžu všechno stavit asi zase znova. Že? Okej. A s tebou se můžeme podívat k ním, jak to tady vypadá. A tady už má, tady už bude další armádu, tady má už další armádu a tady má další armádu, velkou armádu. A obrana královský pasek je myslím, že velká, ne? A není úplně největší, ale není úplně nejmenší. Tak jo. Třeba tady mi furt posílají na vraždu nějaký agenty svoje. Já se tomu nebráním, ale fakt, že ne? Tak jo. Ty si říkám, jaká by byla hratelnost v hobám, kdyby se bořily budovy v hradech. Já jako když dobiješ hrad, tak se zbořej, no. Ono, to by to muselo být ale pak v tom stylu, že když dobiješ ten hrad, tak ten hrad je najednou se změní na hrad tvý frakce v podstatě. Protože tady každá frakce má svý special budovy a ty v tom hradě můžeš stavět, že jo. Takže když to dobil lesní elf, tak se mu to změnil ten hrad a může tam stavět svoje budovy. Ale pro něj myslím, že pro něj ten hrad není nějak jako extra dobrý. On potřebuje tady v těch lesích ty hrady. Nebo já nevím, jak je to v téhle Mortal Empire kampani, ale za tu lesní elfy, tak ty hrady nebyly jako úplně ideální pro ně. A takže tam má jako nějaký omezený budovy. Nemá tam tu kompletní nabídku, kterou má třeba tady v těch, protože to je i mnohem víc slotů, jo, tady. Tady je 12 slotů, když to tady jich je jenom 8. A navíc jsou tam ty budovy trošku jako jináčí. Potřebujeme dvě jednotky, protože jsme na tom blbě. Tady nic nenaverbujeme. Čau, skabone. No nic, pojedeme sem. Tady uděláme. Počkej, to je na mém území vlastně. Není dobrý. Snižuji akorát poslušnost. Jo, to je asi všechno tady. Můžeme se pokoušet úkladně zavraždit těch agenty. No, výborně, se nám to daří teďka. To je vtipný, že když to tak nějak řekněme ani extrémně nepotřebuju.
tak se mi to daří, ale když to nutně potřebuju, tyjo, tak... Mám pocit, že v Three Kingdoms jsou budovy fyziky při obléhání. Můžeš je tady poškodit, zničit během boje? Hradby? A myslím, že jo, nějakýma jako oblíhacíma srandama, nějakým katapultem, nějakýma trebušetama nebo něčím takovým, můžeš útočit na hradby a můžeš je poškodit. Podobně jako bránu třeba, že jo, to můžeš rozbít, rozflákat. Nejenom beranidlem zase, ale i normálníma jednotkama. Ale rozhodně to není dovedený do takový dokonalosti, jako je v tom Three Kingdoms. Tam vím, že než to vyšlo, že jsem koukal, že tam byly nějaký jako videa o tom, jak to funguje, že si ty hradby rozsypou, třeba ještě zranějí ty jednotky, ne? Nebo něco takového. Myslím, že tam něco takového bylo. Aha, kritický neúspěch. Nebo úspěch, aha. Či úspěch? Kritický úspěch, okej. Okay. Víš to. Už jsem automaticky očekával kritický neúspěch a on to byl úspěch. To je Orion, toho neporazíme. Ale... my se o to samozřejmě pokusíme. Jak jinak. Jsem se mohl posunout trošku dál, ale to nevadí. Stejně bych to musel dobít tak jako tak. A ty dva levely rovnou dál. To jsou věci. Jsi šel naverbovat ty jednotky vlastně v prvé ještě. Shit. Oni se dají ty hradby poškozovat jako mimo, no. Můžeš je poškodit přímo. Přímo takhle. Fyzicky přítomné veškeré budovy. Jo, takhle. To tady není. Tady ty oblíhací bitvy jsou dost... No, já to teďka nemůžu udělat, protože jsem mimo. Fuck. Tady jsou ty oblíhací bitvy dost marný. Dost zjednodušený. Vraždíme teďka jednoho za druhým. Ty jsi co zač? Jo, ty jsi ten od skřípala. Ok. Tak uvidíme. Zničení frakce Kotyk. Zničili ty jedné elfy někdo. Teoreticky jako vlastně jediná naše šance je teďka držet se mezi tím, co temní elfové všichni sejmou a pak doufat, že nesejmou i nás. A jak to, že je zničili? Jo, no, temní elfové, no. Skinny little me, no, to seš teda skinny little. Já se prostě do ní tady netrefím. 28% šance. Tak, a my to vezmeme útokem, protože nemá cenu se už dál zdržovat, protože když to prohrajeme, tak to prohrajeme aspoň hezky. V bitvě. Oni jako lesní elfové nemají typický hrad. Tohle já nevím, co to je, prostě, že to nejde. Tak. Vák nám dojde, já nevím, jestli budeme útočit přímo, nebo budeme čekat na vák a pošlem prvé vák. Ale zase jako úplně nechci tu jeho armádu, protože tohle je relativně jako vyhratelná bitva a nechci jeho armádu tam posílat úplně jako na steč. Že? To by nebylo úplně ideální asi stav. Ach, jo.
Tak uvidíme, co se z toho vyvrbí. A jako my teoreticky můžeme vyprovokovat katapultem, no. Okay. Možný. Jsem myslel vždycky, že tohle je... Je to střelecka, okej. Okay. Dobrá. Jsme se ani nepodívali. To já předpokládám, že to je ona. Že pavouk je ona. To bude férový boj, pokud ti nezačnou pobíjet utíkající rozprášené jednotky. Tak to jsme pěkně v háji, ale... Dobrá, no. Hele, ještě ty dva tady. Ještě ty dva trošku... Naši, dobrý, tak jo, jdeme. Hele, počkej, ty oni si vždycky začnou střílet hnedka na koho chtějí. Zkuste to na ně vystřelit. Wow, to jsem úplně nechtěl, no. On se postavil takhle doleva, to je blbý. Okay. Jo, děkuju, super. Takže předpokládám, že asi náš plán neklapne. Nope. Jep. Už mi tady masakrujou jednotky. Jesus. Já nedožedu. Ach jo, fakt, to je prostě proti ním bojovat. A nic, tak to přesuneme všechno, no, se dá dělat. Prostě jdeme dopředu, oni před náma budou ustupovat a budou po nás střílet, no. Tady je, co, tady je lesík nějaký, zatím jsou schovaný střelci, to bude poslední zelená steč, no něco takového. OK. No nic. Tady máme co, tady máme jedny, druhý, třetí troly. Pojďte sem. Střelci vůz je tu, sem. Střelci sem. Nemáš nějakej... Kolik máme rychlost? 67, 80, no. Nás budou prostě... kočit. Dosahu. Jo, oni vždycky těsně předtím, to dělá ten počítač rád strašně, že vy sešlete kouzlo a ono, než vezme ten efekt, tak ten počítač s tou jednotkou uhne. Vždycky výborný. A vpřed běžte. Pojďte sem. Tady skrz les by to jsou ty střelci úplně na dvě věci. A vy na ně palte a vy se zkuste přesunout sem, třeba, že? A ty taky sem, děkuju. Grom po vyšším velení, tady zkusíme sejmout Oriona, což nepůjde. Snížíme jim zbroje, zbraně, všechno, co se dá. Tak, říkám... Oriona sejmy, sekáček. Okay. A to jsem si zasloužil čím, GGDP? Jen tak, že? Death! What? Jak to, že mi sejmuli hnedka půlku trolů. Nebo ty už jsem měl sejmutý. Okej.
Dělej, zajď do těch střelců, ty obrovský osminohý hovátko. Mě bude stát všechno. Ach jo. Kde mají toho pitomýho Oriona? Kde je ten pitomý Orion? What? Tady je. Co tam dělá? Byl tady. Proč tady bojuju proti Stromákovi? Stromáka se vykašli. Tam je k ničemu tohle se doplňovat zásoby, ještě úplně nepotřebuju. Co tady máme? To pošli na ně, tak výborně. Ty, no ten ještě tam probojuje na toho Oriona, to bude teda... Ty nevím, proč šli tady úplně sem. Pojďte zpátky. Jo, ty goblini jsou úplně v háji už. Já vidíte, tohle zapomínám s nima používat úplně. Kde jsme? Tady jsme. OK. A náš vák je... Kde? Rion Dai, vítej, díky za raid. Můžete se... Děkuji. Tak, někam zapadněte. Tak, Ten Grom se neprobojoval? Nope. Proč by se měl probojovat? Dělej. Kde máme tu bábu, ježi bábu? Kde je vůbec? Tady. Druhej vák. Zpomalíme Oriona. Tak, vy zautočte na ně. Ty lítající poletuchy mě začínají trošku štvát. Ne, můžete střílet na ně třeba. A vy můžete jít, já nevím, možná bojovat. Co? Ne, dobrý, nechcete jít bojovat. Ok, nevadí, budete stejně bojovat. Vpřed, něco tam zabijte. Ten pavouk dělá co? OK. Zautočte. Vy jste vystříleli všechno munici? OK. Jejich střelecký jednotky, prostě já nesnáším lesní elfy. Ten nenávist z hloubky duše. Jsem za ně hrál a... Bylo to super, ale když jdete proti ním, tak to zase tak super není. Na co můžu seslat ještě kouzla? Pravděpodobně na něco tady. Tady těžce prohráváme. Wow, tohle křídlo je totálně v háji. Kdo by to byl řekl? Můžete se třeba přesunout sem? Vy jste zozač tady, ok. Co tady máme? Střelce. To je mi napřed platný. Co ten Grom? Jo, Orion je mrtev, výborně. Mně se líbí, jak ty moje jednotky tady stojí a nechají na sebe útočit, to je super. To jsem si vždycky přál. What? Ty nemáš rychlost. Ale máš rakety. Tady budou fut... Oni mají hlavně tolik munice. Proč mají tolik munice, ty lesní elfové? Ach jo.
Čau Magnusy. Cípni svině jedna. Tak. Vy tady stojíte jako jen tak pro srandu. Kde je ten Grom? Jo, stromák tu je. Byl jsi sem poslán? Kým jsi byl poslán? Čau, jak to jde? No, úplně nádherně, hele, supravě, miluju tohle hru. Jsem rád, že ji zase hraju. Kde je ten... To je super tohle, no. Tady stojí a... Tady jednotka, tady jednotka, tady jednotka. Tady po nich střílej. A oni stojí. Vole, běžte kolem, ne? Oni bojují na tomhle malém kousku. Kde seš, Grome? Jo, tady stojíš, ok, dobrý. Pyrhovo vítězství. Ach, ten Pyrhus. Ne, jo, vyhráli jsme, úžasné, tak. 36 tisíc, to je úžasný. Je boží. Tak. O co jsme přišli? O střelce jedny jsme přišli, okej. Okay. Tebe nevím, jestli budu doplňovat. Co chci ještě něco z tohohle? Střelce jedny vezmeme. Proč? Jo. Jo, aha. Počkej, ty je byl před chvilkou ještě. Jo, tady je 18, okej. Okay. Vák má 18, ježe, skupal blbě. OK, no dobrý, no. Tak jo, no, to by šlo, ty jsi tady, to pak srovnáme se zemí, z tohohle můžeš zabít, nemůžeš zabít z nějakého důvodu, OK, děkuju. Ten věkovitej dup má jako obranu, OK, něco tam je. Dál. Co tady, chceme to vylepšit? A asi jo, když máme ty peníze, tak co s tím jinýho, že jo? Co s tím budeme dělat, když máme ty peníze? Tohle je furt srovnaný se zemí. Hele, elfové, ty už tady dlouho nebyli. Pff. Jesus fuck. Tak to, abys příště hrál za někoho jiného, lepšího možná, aby šla říši či elfové. Příště. Prej příště. Okej. Okay. No. Já, počkej, za bábu jsem nehrál. What? Jo, počkej, aha, my jsme hráli. Ne, tak odklikni to. Odklikni. Když kliknete na ní, tak vás zruší ten pohyb, ale...
Za rok nebo za dva? Furt moc brzo. Zničení frakce válečnících chaosu. Tu frakci ničí každý dvě kola, jako. Já děkuju, Bryone, to dlouho už dlouho vyplněný nebylo, ale. Za pět let? Kdy jdu do důchodu? Je mi 33, kdy půjdu do důchodu? Nějak 69, 70, něco takového? Oho, taková bouřka se na mě prohnala. Jo, tady by taky mělo snad bouřit. Je to pěkně dusno, hnusně. Důchodu se nedožijeme. No ty ne už, ale... No a my, je moje generace a vy mladší, nepůjdete už asi ani do důchodu. Jak to tady vypadá? Jeden, druhý, třetí, ten jde za mnou zase. Okay. Tady máme nějaký ty, abych je mohl poslat. Já když je pošlu, tak tady tenhle zautočí na tohle. Takže tohle už by se mohlo ubránit, možná. No, ne, teď je to jedno. Tak se pošleme sem. Tak. Jo, hele, poslal na mě další. Jo, on tam má další armádu hnedka. Plnou. V tom. Takže já už to nevyplním. Yes, okay. Tenhle se může hejbat. Co říkají? Odborní lékařský pindy. Já nevidím, kam on se může hejbat tady. Tady se může hejbat. Tady je taky nějaká hranice, ale... What? On je tady výlez vlastně, že jo? Ok, on je výlez jenom tady. On to musí celý obejít takhle, anebo takhle. Takže když bych šel sem, jakože se tam nedostanu... Sem se dostane pochodovým. Sem se nedostane z nějakého důvodu. Ale ono to je jedno, on stačí, aby byl na mým rozsahu, takže to je jedno. Budu mít ubité auto, chcem si blázen, no to teda. Jsi taky stará paprika, no to taky. Drzou nemám jen pět let rozdíl. Co s váma, no, s váma nic. To je těžký, že on má tři armády velký, který může alternovat mezi sebou, jako to je... Si nic neudělám, no. Wait, what? Já jsem to chtěl spojit. Na to kašlu, spojíme všechno. A naverbujem nový, je to pak když tak kiknu. Máme nějaký šrot, tak můžeme dát některým těm jednotkám. Tohle. Můžeš zabít tohle? Výborně, děkuju. Ty jsi tady... Hovní vál, no ten asi jo, hele. Takovou kuličku strusu, co válí před sebou. No, ten brouk, že jo. Hrdobec. Stejně nemám příjmy na to, abych ho ověnčil armádou. No a... Ty kola zase začínají trvat nějak dlouho.
Další chaos zničený, další chaos. What the fuck? A kolik je vůbec těch frakcí chaosů? Má to cenu? Chci to znova zabírat? Hele, Skaveni tam jeli. Nejste mý spojenci náhodou? Jste? Jste s nima ve válce? Jste? Nechcete zaútočit? Je třeba na tohle? Počkej, to je, jo, ok, dobrý. To, to prošlo, nebo? Bylo vždycky nějak barevně z to? Asi jo, asi dobrý. Vždycky to bylo nějak barevně zvýrazněný. Hele, on odjel? Nebo ho nevidím? OK. Jo, a to jsem náhodou splnil, protože na to byl cíl vágu. OK. Úžasný. A ty... jsi pochodovým. Hele, ty pojď sem. Pojď k němu. Kolik máme? 252. Dostaneš taky nějaký špičatý zbraně tady pro ty svoje prcky. Co dělají ty polní láve? Velení, fuck. Nope. Zesílený zbraně. Tak. Ani nevím, proč jsem ho naverboval. On je dobrý, no, ale tak co s ním teďka? Tak, šam. Pojď. Já vím, že to dáš. Jednoho sejmeš, ale jednoho sejmeš. Já ti věřím, holka. Já ti věřím. A my se musíme. Já to stejně musím dát do toho. Přepotřebu tohle. Wait, what? Aha, takhle. Pak se nemusím dát do toho, protože já potřebuji 4, abych otevřel tohle. Okay. Tak, Gitter rozmačkávač. To je dobré jméno. Rozmačkávač. Zkus tohle. Ne, nemůžeš, ok. Tak nic. Tak prej ne. Tak se posuň aspoň. A ty nic. Kdybych do města, ať tam nejsiš tak plonkovej. Tak jo. Tak zkusíme tady okupovat. Skaveni by tady mohli udělat nějaký průvan v tom jejich lesíku. Zatímco bychom to mohli využít a třeba pozbírat nějaký zbytky. On tam má dvě armády Skaven, tak by mohl zautočit s oběma na něco, ale pochybuju, že se k tomu odhodlá. Je, Akvitánie. Nemáš na to body, GG. Další armáda. Fuck. A jako kam odjel? To není on. Toho ani neporazím, tyjo. Nebo jako možná porazíme toho Lorda, to bude jenom level 1, ale... A kam šla ta armáda, jo? Tady vidím všechno, tady možná někde nevidím. Já vidíš, tu ruletu jsem chtěl udělat. Jsem měl dneska napilno se střihem. Kdo tady nebyl od začátku, tak minul úvodní oznámení. Special oznámení, které bude možná i na YouTube, nebo asi bude, určitě, ale asi určitě. Ale nevím, v jaký formě, jestli jenom vystřihnu ze streamu, anebo jestli natočím komplet nový. Co s tebou chci dělat, ty joudo? Když oni jsou dobrý. Končíš s YouTubem?
Jako docela blízko seš, jedle. Jsi docela blízko. No, tyva, já se tady nikam dál nepohnu. S ním plánuji skončit s Twitchem? Ne. S Twitchem ne. Aha, on tady má další armádu. Jasně, že ne. Jasně, že... Durtu? Zase Durtu. Proč ne? Proč ne? Co s váma? On musel odjet sem, ne? Nebo odjel zpátky, ten blbost, to nemůže mít takový pohyb. No nic, já půjdu do pochodového a do toho, do bordelu, protože... Ty vole, kam zmizel? To mi neříkej, že šel zpátky. Končí s Discordem? Teď jsem to kápl. Končím s Discordem. Přesně. Jsem na něm byl až moc závislej. Každý den u něho sedím a postuju to tam. A postuju tam někde a jsem na tolika serverech, že... Aha, on byl za... Ta čarodějnice tak tlustá, že jsem ho neviděl. ach jo. Takže musím tu svoji závislost na Discordu omezit, no, to je... Končí s mumlou, aby mě zabila. Kladná vražda. To děláme teďka často. Už jsme zase minus 800, to je super. Aha, fuck. Se to dobil zase někdo, tak mi to předplatný. Tak nám to řekni. A jsem to říkal na začátku. ve zkratce na YouTube přestanou být záznamy streamu. Respektive už nebudu dávat, začínáš si sponzory. Těžko a neško, kdo by to chtěl sponzorovat tohle kvůli hudbě, ne, kvůli hudbě ne. Prostě to nemá smysl tam dávat záznamy s... What? Aha, on na mě zautočil třema armádama. Yes. Aha, výborný. Dvěma teda jedné posádka. Kvůli hudbě ne, ne, to je prostě jako nemá... tři videa denně, nebo čtyři videa rozstříhaný streamy, ještě teď vydávám z února nebo z března RimWorld a ještě budu bůh ví jak dlouho vydávat tyhle věci, co hraju teďka. Ještě máme pět manů, jo, která se nezvedá ani ne to, takže výborný. Zaraz Rally. Last Stand, přesně tak. Ale tím pádem tam bude prd. No, to je právě to velký, velký. To je právě to oznámení, taky jako hlavnější. A to, že já tam budu dávat sestřihy streamů. Obětuju ještě více svého osobního soukromého času. Protože evidentně se asi nudím. A budu streamy se stříhávat na videa o... Ty máš editora stříhače? Mám? Má dva palce a ukazuje na sebe. Takže... Streamy budou sestříhaný. Každý stream rovná se jedno video. A každý video bude o délce zhruba 10 až 20 minut. Záleží, jak to, co tam bude a tak dále. První video dneska hotový. Jedno video mi bude trvat tak 1 až 2 dny. V závislosti na chuti a v závislosti na času. A dílce toho streamu. Přesně jenom třeba víkendový streamy jsou delší, jo? Takže může trvat díl.
A... Takže budou vycházet tak videa, tak... dvě až tři týdně? Něco takovýho. Dvě až tři týdně, no, řekněme. To už se na YouTube můžeš vykašlat úplně, vynáší ti tam ty videa aspoň něco. No. Kdybych to dělal kvůli penězům, tak... to YouTube už není dávno. Jako jo, samozřejmě tam jsou z toho nějaký peníze, ale o to nejde. Jde o to, že jediný, co na YouTube dávám, jsou 20, 30, 40, 50 dílní série, který mají sledovanost nějakou relativně jako zajímavou jenom v prvních 3, 4, 5 epizodách. A od 10. epizody dál to už sledujou jenom, já nevím, taky ty úplně nejskalnější asi fanoušci nebo diváci. A to je sice hezký, ale jakoby už to tak nějak jako asi postrádá smysl. Jo? Ty série jsou moc dlouhý. Vlastně někdo sleduje 72. sérii, 72. díl, co já vím, z ničeho. Jo? To je hezký, ale asi celkem zbytečný. A jde o to taky, že to strašně odrazuje případný lidi, co už byli, mají odběr třeba a teď vychází 3 videa denně a mají zaspamovaný v podstatě inbox. Vyšla 37. epizoda tohle, vyšla 25. epizoda tohle, vyšla 14. epizoda tamhle toho. A každý den třikrát a pak, když se odemknou, otevřou odběry na YouTube, tak vidějí, jako, jak je tam prostě 20 videí ode mě, který je třeba asi ani nezajímají, jo. Takže ty katapulty střílejí na ty lítající orly. To je dobrý. Takže to jako nikam nevede, jo. A na YouTube, upřímně, na YouTube to není fakt o penězích, pro mě teda. Já řekněme, že už teďka nejsem YouTuber, ale streamer spíš. Jestli jsem někdy YouTuberem byl. A je to o tom, že YouTube je největší zdroj diváků. Potenciálních. OK? To znamená, na Twitchi prostě neseženeš diváky. Když někdo začíná na Twitchi, tak hodně štěstí. Ale jako ne. To jako nejde úplně. Od nuly. Neříkám, že to je nemožný, ale je to velmi nepravděpodobný, řekněme. Jo, takže... A ty, vole, teď jsem vás dal do skupiny, vy... Takže YouTube je pro mě v podstatě jenom zdrojem jako nových diváků, řekněme. Jo. A ideálně je chci prostě přilákat na to, aby začali chodit na ten Twitch, jo. Což samozřejmě naprostá většina z nich nebude. To je... Tak to prostě je. Tak to prostě na Twitch... V poměru YouTube a Twitch jako funguje. To já si nedělám iluze. Ale kdyby prostě nějaký procento, což nějaký procento vždycky přijde, tak... tak je to krásný. Prohra. Wow. GG, tvoje dedukční schopnosti mě nepřestávají překvapovat. Tak dokážu vždycky tak skvěle analyzovat výsledek bitvy. Hmm.
Já jsem přišel z YouTube. No vidíš to. Spousta lidí přišla, nebo většina. Takhle. Kdo je tady, kdo mě objevil až na Twitchi? Přihlašte se. Bez mučení. A kdo mě objevil na YouTube? Napište Twitch nebo YouTube. Sadím si, že většina z vás bude psát YouTube. Grom je všechny zabije sám, hele. Grom je všechny zabije sám. Kdybych já měl možnost nějak zabít ty pitomí střelce jejich, to by bylo úplně ideální, ale já prostě nemám. Twitch jsem ještě neměl, jo. Já vím, Paladine. Já vím. Paladin, Nikol, Darlon, tady patří k takovým těm úplně jedním z nejstarších diváků. A další, samozřejmě. Co vím, co jste tady. Nord ještě, že jo. Bonry YouTube, YouTube Stellarizon za YouTube Azrael, Nikol taky na YouTube. GG YouTube, Uši YouTube, všichni YouTube. Víte jaká je výhoda YouTube oproti Twitchi? 5 let, 10 měsíců, 9, Jesus. Na YouTube vás může kdekdo objevit. I větší publikum, ano, samozřejmě, zvlášť u nás. Československým mluvícím tady prostředí. Ale na YouTube vás lidi můžou objevit, i když nestreamujete. Když jste na Twitchi, tak vás ty lidi můžou objevit pouze v momentě, když streamujete. Proč je tady ten pavouk, nevím, ale dobře. Zautočte, útok! Útok! Tady masakruje všechno. Jo, takže na YouTube vás můžou objevit, i když zrovna nejste naživo. A to na Twitchi neplatí, že jo? Twitch nemá žádný tak dobrý, hlavně nakonec, tak dobrý vyhledávač, mám nějaký algoritmus pro vyhledávání kanálů. Prostě takhle Twitch nikdo nepoužívá, aby hledal offline záznam jeho videa. A jedle jeden rok, 11 měsíců, jeden den. Čí, ok, to máme výročí. Načtí si to? No, asi ne. A takže to je naprostá nesporná a největší výhoda YouTube oproti Twitchi. To znamená, i každý streamer, který streamuje čistě jenom na Twitchi, tak by měl nějaký záznamy, úryvky nebo cokoliv prostě dávat na YouTube. Aby... Teď už jsem mrtvej. Co po mně chcete? Aby prostě přilákal nějaký nový... Aby prostě přilákal nějaký nový publikum, že? Protože na Twitchi, když nejste online, tak neexistujete. A pak je otázka, jak dlouho můžete streamovat, že? Nebo jak často můžete streamovat. Když můžete streamovat denně 6, ideální streamování je 5 plus hodin. Když chcete jenom streamovat. A když máte čas na to, tak jo, okay, budíš. A když streamujete třeba 2-3 hodiny denně, tak si musíte sakra volit dobře, co budete streamovat, protože aby vás někdo odhalil, musí zrovna v ten čas, kdy vy streamujete, kliknout na tu kategorii, kde streamujete a kliknout na ten stream, na ten váš stream, mezi těma dalšíma x streamama, který tam jsou. A to už je taková docela jako náhoda, že jo. To už je takový jako, to je taková velká loterie.
Ne, vidíme. Tak, vidíme. Tady je lepka, tu se ani všim. Vidíme, že tady tudy cesta nepovede. Groma Sejmuli, tady tyhle dvě armády. Na nás zaútočili. A ještě jsem byl tak skvěle postavený, že tam byla nějaká posádka něčí, nebo kde tam byla posádka, nebo to byla něčí armáda? Já myslím, že to byla posádka, ale nevím odkud, to je jedno. No, takže to jsme dostali na kokos, s oběma armádama jsme dostali na kokos, tady ještě teda tenhle ten. Můžeme udělat tohle asi. A automaticky to tady zabít toho elfa, je tak pro pořádek, aby se neřeklo. Že jo. A... To by asi tak bylo. Tím pádem to bych asi tak nějak jako zakončil tady tuhle sérii, protože tudy asi cesta nepovede. Jste ve válce s nima? Nejste ve válce s nima. Koukám, že temní elfové tady řádí, ale neřádí pro nás dostatečně rychle. Respektive, no, řádí. Neřádí, protože tohle všechno bylo temných elfů. A všechno to zabrala tahle frakce. Což mi připomíná, že jak to vypadá, kolik těch elfů zůstalo. Vznikly dvě silné frakce, ostatní jsou velmi slabí. Tahle navíc úplně ještě někde jinde. A s těma, to je jediná frakce těch vznešených elfů, se kterými nejsme ve válce. Ach jo. No, takže to byla sranda. Tipy rady pro tuhle kampaň. No, co nejdřív a nejrychleji jet proti těm vznešeným elfům, protože jakmile tyhle se skonfederujou, tak jdou po vás. A nevyhlašovat válku tady nemrtvákům, to bylo zbytečný absolutně. A ideálně tady být na pevnině v míru. Jako člověk se může rozšiřovat i po pevnině, že jo? To není problém, ale jde o to, že tady furt konstantně útočí ty armády, tak to... To bych chtěl spíš asi co nejrychleji se tady rozšířit, aby měl člověk tak velký příjmy, že to zvládne živit těch několik armád. A problém zase je, že čím víc pobřeží máme, tím víc bodů útoku, průniku tady je. Ne. Prostě asi co nejrychleji vyrazit a začít to masakrovat a sejmout jenom. Než na vás začnou útočit tyhle ty šmyji hippizácký. No jo. Tak jo, no. Tak to byl zase Warhammer.